Člen klubu legend Sparty Vladimír Zábrocký patřil ve své době k nejlepším hokejistům planety. Dvakrát se stal mistrem světa, má stříbro z olympijských her ve Svatém Mořici. V československé lize slavil legendární útočník přezdívaný Šéf, mistrovský titul celkem 6x, 4x s LTC a v 50. letech také 2x se Spartou, kde vedl tým jako hrající trenér. Během své kariéry se stal 6x nejlepším střelcem ligy. A ze skrumáže střílí Zábrocký první gol. Vladimír Zábrocký je a navždy bude jedním z nejslavnějších hokejistů české historie.